Tak mám vlastně nového trenéra, který mi ukázal novou cestu. Je to pro mě nový takový mentor, který mě připravuje nejenom jako trenér, ale jako mentor, že mi ukazuje vlastně cestu toho, kudy se všude dá jít, jakým způsobem se na ten výkon dá připravit. A jak říká, občas se mi líbí zbraně hromadného ničení, jakoby, že málo kdo je používá, tak mě ukázal i věci, které fakt ten můj výkon posunuly. Ten trénink najednou je obohocený tím, že vlastně jsem dělal jenom věci směrem k atletice a teď najednou ten trénink je takovej širokospektrální, že prostě používáme věci, které používají kluci v MMA nebo v zápasnici nebo boxeři, a to je pro mě najednou něco úplně novýho. Na Republice se vlastně představíte v hale, ve které máte svůj halový rekord. Vzpomenete si na to? Já se přiznám, že to znám úplně naspaměť, protože když jsem byl zraněný, tak to byly přesně ty videa, které mě udržovaly v té naději, že bych to ještě mohl dokázat, a na druhou stranu, že bych ještě si rád prožil tady to proběhnutí cílem a nějakým způsobem tu radost zase střebal zpátky. A pamatuju si to, když jsem proběhl a zasvítilo tam 7:46 a už jsem se radoval a najednou po chvilce jsem zjistil, že vlastně to upravili na 7:44. Takže přál bych si, no, abych zase tady ten pocit zažil jako šok z toho času, ale otázka je, jestli ještě někdy překonám takovýhle výkon. Se zraněními bojujete celou kariéru, jak se momentálně cítíte? Momentálně je to tak, že vlastně díky doktoru Barnovi a Barna Medical, vlastně těm jeho lidem tam, že se o mě tahle stará, je to neuvěřitelné, že jsem vlastně v Čechách našel někoho, kdo se o mě stará takovouhle péčí, a zároveň jakoby mám pravidelně tu péči, že někdo prostě si třeba úplně nemůže dovolit, ale jakoby já mám i za nějakých podmínek a velice přívětivých podmínek pro mě, fakt ten člověk mi šel prostě naproti se svojí dobrosrdečností a chce mě udržet zdravýho a daří se mu to a děkuji mu touhle cestou za hodně. No. Jaké budou cíle do mistrovství Evropy v Bělehradě? Tak ono, samozřejmě v finále to bude to nejmenší. Jakože ten čas je, mám myslím, 6. v redukovaných, takže ještě bych rád vylepšil ten čas třeba na, to už je jedno, ne? Prostě to, jak ta forma vygraduje, ale myslím si, že tam, když se překážkář dostane do finále, tak se v tom finále většinou může stát cokoliv. Znám to ze své zkušenosti, taky byl jsem nejrychlejší, ve finále jsem běžel a zakop jsem na 6., 7. překážce a už jsem najednou byl 6. a měl jsem třeba vyhrát výkonnostně, takže tam se může stát všechno a budu se snažit tak, abych, když budu v tom finále, abych udělal to maximum pro to, abych třeba i sáhl po tom kovu, ale to je, tam jsou fakt rychlí kluci, který mi asi úplně to nedají zadarmo, stejně jako já jim. Kteří atleti podle vás pro vás budou největší konkurencí? Tak jsou tam první dva, jsou takový, bych řekl, ne jasný, ale ti to mají hodně otevřený, a to je Brit Andrew Pozzi, který letos běžel 7:43 a velice stabilně tyhle ty časy běhá, je fakt výborný člověk i překážkář, takže jemu přeju, ať mu ta Evropa vyjde přesně, jak on by si přál. Druhý je takovej, mě to ne úplně vadí, ale člověk, který byl Kubánec a teď je najednou Španěl a najednou nám prostě zasahuje do mistrovství Evropy. Nemá to nic společného s tím, odkud je nebo co to je, ale mrzí mě, že vlastně najednou já bojuju ještě s někým najednou, kdo byl úplně někde jinde. A je taky dobrý, ten má 7:48 a tyhle ti dva budou podle mě hlavní. A pak jsou tam takový dva až tři, a to je Pascal Martino Lagarde, pak další Francouz, toho teď úplně, vím, že byl druhý na francouzském mistrovství za 7:54, nebo 53, pardon, potom Balázs Bágyi a pak jsem tam měl 57. Takže taková ta 6., 7, ta je prostě, bych řekl, výkonnostně daná, ale ty závody ukážou, jak se oddělí plevel od zrna. Evropský šampionát se uskuteční v Bělehradě, jak se konkrétně těšíte do tohohle místa, jaký to podle vás bude šampionát? Tak jelikož jsem tady slyšel od šéf trenéra, že ta hlava vypadá moc hezky, že i ten povrch je takový vyzdvižený. Já třeba osobně mám radši, když je to na betoně, než když je to na nějakých parketách nebo na ně jako vyvýšený, že to víc pruží, ale podle mě to mají vyřešený dobře, že to nebude zase jako možnost se na to vymlouvat. A na druhou stranu je to kousek, takže pro mě to mistrovství Evropy tady podle mě není špatná destinace, kam bych se netěšil. Protože je to kousek, to není jak mistrovství světa, že jedeme třeba do Pekingu a časový přesuny a takovýhle prostě
podle mě je to stejná Evropa, jako byla u nás. Je to kousek a je to jenom Evropa, no.